O politice v Ústeckém kraji často slycháváme v souvislosti s různými korupčními skandály. Jsem proto rád, že i přesto se zde najdou lidé ochotní neutěšenou situaci změnit. Tamní politika potřebuje, aby se v ní prosadili opravdoví čentlmeni. A Jirka Skřivánek je jedním z těch čentlmenů připravených zlepšit politiků v Ústeckém kraji. Má pro to moji plnou podporu a drží mu ve volbách palce.